Alkoholův démon. Nevím, proč si to dám. Nevím, čeho se bojím. Být démonu král? Nevím, proč utíkám. Už to není sranda. Vůle, moje vůle je tak slabá. A žádná ženská v dohledu. Klepu se 3 dny, to nemám. Možná se z toho i poseru a zblázním. Zkouším dát vale alkoholovým lázním. Básním, že se jednou bez ní zblázním, i když jí tu teď u sebe nemám. Vím, že si ji můžu koupit. Můžu ji hladit, muckat i ten muškát. Je to jako jízda na horské dráze, jako ruská ruleta, jako předehra bez vyvrcholení. To nikdy nepřijde. Jack London, ač nebyl, možná by se neupil, kdyby žil v dnešní době. A žádná holka tě nespasí, protože bude pít s tebou. A popřít střízlivost a závislost na tom, že zítra vyjde slunce. Za mnou. No, tak jo. Tak jo. Udělej se pro sebe. Peníze lžou, televize nám lžou, tvoje holka lže. Všechno vypadá jako tvoje vina, že? Udělej se pro sebe. Jedině sám se sebou a pro tebe tohle píšu. Je to tak. Klidně pošli tu píču k vodě. Vyber všechny peníze z účtu a dej jim s Bohem. S Bohem i bez něj. Udělej se pro sebe. Ze své lásky k sobě se vyznej. Klidně plakej i nahlas klej. Dej do toho všechno, co můžeš. Buď zlej. Když na to přijde, udělej se pro sebe a hlavně se směj. Když slunce zapadne a poslední vlak odjede, když průvočí zapíská, když všichni lidi odešli a ty jsi sám doma a ptáš si sám sebe, udělat to mám? No tak baby, hraj své bugy, svoje poslední blues, na cestě ke svému zatracení, všichni jsme ztraceni. Když dojde matroš, když smích se promění v pláč, když slzy skrápějí tvou tvář a ty cítíš jen zášť, snaží se očistit, snaží se odpustit. No tak baby, hraj své poslední bugy, své poslední blues na cestě ke svému zatracení. Všichni jsme ztraceni v nás. Jo. Svíčky ještě nezhasly. Hoří. Hoří. Roky běží a já s nimi běžím o závod. Slyším tvůj nářek. Nechápu, co mi chceš říct. Ještě neutichly všechny zvony v kostele. Prášky na stole a vedle mé postele smrtka tančí vesele. Roky běží a já s nimi běžím o závod. Slyším tvůj nářek, slyším tvůj křik. Nechci poslouchat, slyšet, co mi chceš říct. Kam zmizel tvůj cit? Na opuštěném mole, kde se příboj střídá s odlivem.
sedím a říkám si, ty vole, co dál? Pozorujíc západ slunce, rozlížejíc se na všechny světové strany, kudy se vydat? Ty a já udělali jsme všechno správně. Byli jsme jako divocí koně, jako oheň a voda, jako Bible bez Boha, jako protipol pólu. Běželi jsme s větrem o závod a po schodech a ze schodů zase dolů. A ve své prostotě nazí jsme stáli v dešti a drželi se za ruce a čekali společně na východ slunce. Tam nahoře v horách jsme prožívali tu svoji bláznivou lásku. Chtěli jsme od toho druhého více, než jsme opravdu ochotní jeden druhému dát. A tak jednou, když jsem tě opět čekal před kinem Svět a ty si mě tam nechala stát s kytkou v ruce a pak mi přišel dopis, že jsi potkala někoho jiného. A teď sedím na opuštěném mole, kde se příboj střídá s odlivem. Sedím si a říkám si, ty vole, co dál?